Ano? Aha, ale já už mám pro tebe ten lístek. Takže se sejdeme až tam. Ok, ano. Čau. Ahoj. Čau. Nazdar. Tak co, jaká byla cesta? V pohodě? Jo. Jsme ti vlastně mohli vzít, co? Jo, ne, v pohodě. No hele, já musím jet. Marku, opatruj se jo. A napiš nám, ať taky o tobě s mámou něco víme. Jasán. Dějte se, já pádím. Jo. Tak jo. Tak tady máte ty klíče. Děkujem. Máte tam nový stůl, tak se ho slažte. Jo, děkujeme. Naschledanou. Budu podívat, co se děje vedle, jo? OK. No, ahoj. Jo, promiň, já jsem ti zapomněl zavolat. Jo, dobrý. Jo. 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 Ale oni nám stejně dali erární. Jo, mami, dobrý, já se o sebe dokážu sám postarat, jo? Hele, mami, já už budu muset končit, já tady musím ještě něco dodělat. Jo? Tak pozdravuji Aničku a tátu, jo? Tak ahoj. Tak čau. Ahoj. Čau. Thank you.
se dá asi tak spát. Hej, ty vole, čo? Ta holka normálně vytuhla. Fakt. No fakt, nekecám, čo? Ona normálně spí. Ty vole, tak to je vtipný. Ty vole, co s ní budem dělat? No to já nevím. Hej, spojď se. Ty vole, ona fakt spí jak zabitá, kámo. Vlastně stojí.